O víkendu se dobromovský skáci listovky cyklistů na horských kolech. Startoval tu jedenáctý ročník maratonu Rally Sudety. Zhruba polovina závodníků vyrazila na kratší 630-kilometrovou trať. Odvážní profíci se pustili do náročného terénu a před sebou měli 130 kilometrů. Hlavně to vyznačuje krátkými, těžkými výjezdy a technicky náročnými sjezdy. V některých úsecích závodníci se sedali a pokračovali po svých. Strmá stoupání střídali prudké sjezdy. Nejlepší závodníci dorazili do cíle dlouhé trati po neuvěřitelných pěti hodinách.